Trenére, já vás zdravím. Zdravím všechny v klubu, od malých fotbalistů přes dorost až po A tým. Zdravím všechny trenéry, zdravím celý vedení, fanoušky. Přeju vám všem pohodový štědrý den, krásný Vánoce, všechno nejlepší do nového roku. Doufám, že se všichni co nejdřív na hřišti sejdeme. Hrozně, hrozně, já osobně se na to hrozně těším a myslím si, že všichni. Takže já vás všechny zdravím z jihu Kolumbie, ze San Juan de Pasto, 2600 metrů nad mořem, masakr. Takže zdravím vás všechny do té naší republiky a mějte se krásně. Adios amigos.